Veselé Velikonoce všem i mně, protože po neskutečně dlouhé době máme konečně volný víkend a tak tyhle newsky natáčím trošičku nezvykle už ve čtvrtek večer. To je jenom pro případ, kdyby někdo říkal, že jsem náhodou nepokryl něco, co se stalo mezi čtvrtkem a nedělí. Ale protože mě sledujete na Twitteru nebo Instagramu, tak jste stejně určitě naprosto v obraze, co se stalo. No a kdo ne, tak link najdete dole pod videem, ostatně hned vedle odkazu na tahle krásná sluchátka Hivebeans označky Niceboy, sponzora dnešního videa. A čím jsou tato sluchátka výjimečná? No, že stojí lehce pod 800, nabídnou výdrž až 20 hodin na jedno nabití, mají voděodolnost IPX4 a skvělý zvuk s technologií MaxBass. A co, že dneska uslyšíte? No, zprávy o Elonu Muskovi, jak chce koupit Twitter, o nové herní nuby Red Magic 7 Pro, o představeném telefonu od Oppo, chystaných hodinkách Apple Watch a nebo slibné koloběžce Honor Choice. Jste ready? Jdeme na to. Twitter skrývá neskutečný potenciál a já vám jej celý odhalím, pronesl Elon Musk a nabídl jen tak 43 miliard dolarů za majoritní podíl Twitteru. Podle něj tak udělal nejlepší možnou nabídku na odkup akcí známé sociální sítě, kde kromě Muska můžete sledovat i můj o trošičku menší profil. Musk už v současnou chvíli vlastní kolem 10% akcí a rozhodující podíl chce údajně získat kvůli tomu, aby celou síť od základu přeměnil. Musk totiž vidí Twitter jako platformu pro svobodné šíření informací po celé planetě. To se samozřejmě jednodušeji řekne, než udělá, protože jistá forma cenzury totiž existuje úplně všude. Vemte si totiž nedávné zablokování Twitteru Ruskem, kam se teď Rusové dostanou pouze skrz VPN, anebo trvalého zase zablokování účtu Donalda Trumpa. Neříkám, že bych něco z toho schvaloval, jenom popisu současnou situaci a bude zajímavé sledovat, co Musk přesně onou svobodou myslel. Jestli je o totální svobodu bez jakékoliv formy regulace, anebo jestli přece jenom o minimální zákonnou regulaci nějak půjde. Politické tlaky totiž není vždycky jednoduché ustát. Jedna ze změn, s kterou ovšem Musk koketuje, bylo jeho aprílové prohlášení o zavedení tlačítka pro dodatečnou úpravu publikovaných příspěvků. Vtipné bylo, že najednou nikdo nevěděl, jestli jde o aprílový fórek anebo vážné prohlášení. Stejně tak zvláštně vypadají i různá prohlášení Muska anebo Bretta Taylora. Ten totiž tento týden oznámil, že Musk se nejprve ujme vedení Twitteru, pak že bude součástí užšího vedení, aby to Musk následně hned následující ráno dementoval. Momentálně je tedy nabídka na odkup na stole a budeme čekat, co se z toho nakonec vyvine. Jestli to myslíte s hraním na mobilu vážně, prakticky jste u nás měli doposud jednu jedinou možnost, ROG Phone. No jo, jenže pak je tu také Nubia se svými telefony Red Magic, které se k nám vlastně nikdy pořádně nedostaly. Teda až do teďka, kdy to vypadá, že by si konečně k nám mohla najít cestu nová Nubia Red Magic 7 Pro. Telefon, který se pyšní hodně agresivním designem s mřížkami na boční straně, za kterými není, jak by někdo možná čekal, masivní reproduktor, ale větráček schopný se roztočit až na 20 000 otáček a chladí tak třeba při extrémním hraní topící procesor. Tím není pochopitelně nic jiného než Snapdragon 8 generace 1, doplněný o 16 GB DDR5 paměti či nejrychlejší možné úložiště. Není pak se čemu divit, že takový Genshin Impact zvládnete hrát stabilně na plné detaily při 60 fps. Pokud navíc na větráček chcete vidět, včetně jeho RGB podsvícení, stačí si připlatit na speciální Supernova edici s průhlednými zády. Co také nesmí chybět, jsou dvě dedikovaná herní tlačítka s 500 Hz odezvou na dotyk, to aby ten telefon zareagoval třeba při hraní akčních stříleček prakticky okamžitě. Displejem je pak 6,8 palcový Full HDčkový AMOLED se 120 Hz obnací frekvencí a neskutečnou 960 Hz odezvou na dotyk. Kdybyste pak hledali přední 16 megapixelovou kamerku, ta se skrývá pěkně zabudovaná pod displejem. Nejzajímavější potom na celém telefonu ovšem je, že by se alespoň podle stránek výrobce měl skutečně objevit i u nás v České republice. Zatím však je ve všech distribučních kanálech tak ticho nějak po pěšině a výrobce se možná omezí pouze na dodávky prostřednictvím vlastního e-shopu. Kdyby vás zajímaly ceny, připravte si 799 euro za klasický telefon s 256 GB úložištěm a 100 euro navíc si připlatíte za průhlednou verzi s 512 GB úložištěm. Oppo tento týden v pražském Manesu uspořádalo globální představovačku spousty svých, v Číně již dávno představených produktů. Bohužel však pokračuje i nadále dost podivný přístup výrobce k Evropě a potažmo regionu střední a východní Evropy. Dočkali jsme se tak premiéry telefonů, které byly jednak už představeny v Číně, ale měli jsme je možnost vidět už před 2 měsíci na MWC v Barceloně.
Jak asi chápete, žádné extra wow se nekonalo a Galerie Mánes tak na to, že se jednalo o představení pro celý náš region, kde by měla být i tuna zahraničních novinářů, vzala celkem prázdnotou. Výrobce se pochlubil svým čtvrtým místem v Evropě, zjevně té západní, protože u nás toho kromě dvou modelů Renault 5 nic moc nepředvedl, no a informoval všechny přítomné, že konečně k nám dorazí spousta modelů, včetně vlajkového Find X5 Pro. Long story short, žádný z telefonů, kromě Renault 7 Lite 5G, se u nás v České republice neukáže. A ten bohužel momentálně za svou cenovku nikoho extra nenatchne. Jde totiž o identický model jako Renault 7 Z5G, který výrobce přejmenoval kvůli písmenu Z na 7 Lite. Pokud jste o tomto telefonu neslyšeli, tak stačí pouze říct, že celkem slušný je procesor Snapdragon 695, nicméně to je asi víceméně všechno. Za 9699 totiž dostanete pouze 60Hz OLED display, Android 11 a 64MP fotoaparát, který doplní už oblíbeně neoblíbená kombinace 2 plus 2. V této konfiguraci by telefon musel stát ale minimálně o 2 až 3 tisíce méně, protože za 9700 máte bez problému ze stejné stáje BBK daleko lepší Nord 2, jak co se týká výkonu, tak i fotoaparátu. Škoda no, obávám se, že s takovou politikou nulového marketingu a drahých produktů to u nás Oppo na čtvrté místo asi moc nedotáhne. Já vím, že to možná vypadá, že Oppo tak trošičku nakládám, ale když ono je to hrozně těžké. V době, kdy se představilo u nás Renault 5, v Číně už bylo Renault 6, to se u nás vynechalo, ale stejná situace jak u 5 se téměř opakuje. Renault 7 se představilo u nás teď a Renault 8 je za dveřmi. A světe div se, bude dost podobné OnePlus 10 Pro. OnePlus je vůbec takový otloukánek, no a firmy z konzorcia BBK si ji interně vykrádají o 106. Brzy se totiž představí nové Realme, které si vypůjčí z OnePlus Smart Switch a teď vidíme v přímém přenosu design zadních kamer v chystaném Renault 8. To by ale snad konečně mělo být vybaveno, jak se patří nekompromisně. Jednak by mělo jít o první telefon se Snapdragonem 7 generace 1 doplněný o DDR5 a UFS 3 na úložiště, ale hlavně by se měly eliminovat i neduhy z Renault 7 v podobě displeje a foťáku. Těšit bychom se tak mohli na 6,5-palcový AMOLED se 120Hz obnovací frekvencí a 50MP senzor IMX766, to znamená ten stejný, který je třeba ve OnePlus Nord 2 nebo Realme 9 Pro Plus 5G. To ovšem ale není všechno, protože o ještě lepší fotky by se měl dokonce starat přímo vlastní čip Mari Silicon X, který sklízí úspěch už ve vlajkovém Find X5 Pro. Pokud by se tak podařilo Oppo dostat nové Renault 8 do Evropy včas a za cenu kolem 10 až 12 tisíc korun, tak rozhodně by to byl telefon, s kterým by bylo potřeba počítat jako s vážným konkurentem pro A53, Xiaomi 11T Pro, Realme GT2 a x dalších v podobné cenovce. Podle mnoha tamtamů by se měl příští týden představit i Honor Magic 4 Lite. Nejlevnější to zástupce třídy Magic od Honoru. Nečekejte ale ovšem žádný nový telefon, jde pouze o šikovně předělaný čínský X9 5G, který je zase předělaným X30 z loňského roku. Prakticky se tak jedná tím pádem už o kopii z kopie a navíc podle všeho ani nijak neohromí cena. Co ovšem ohromí, je alespoň design, pod který se často schovávají výrobci, kteří neumí anebo nechtějí přinést telefon s alespoň trošičku konkurenceschopným poměrem ceny a výkonu. A na co se tady můžete těšit? Nebo těšit? Na 6,81 palcový display s Full HD plus rozlišením a 120Hz obnovací frekvencí, ovšem bohužel na technologii IPS. Telefon by měl pohánět Snapdragon 695, což je vlastně ten stejný, který najdeme v před chviličku zmiňovaném Oppo Reno 7 Lite. Ten je vlastně kromě designu hlavním lákadlem spolu s 66W nabíjením. Abyste se ovšem neradovali příliš, telefon bude i v roce 2022, kdy zhruba za 2 měsíce uvidíme Android 13 stále běžet na Androidu 11 a finální hřebíček do rakvičky pak budou foťáky. Opět v Renault 7 půjde o jeden senzor doplněný klasikou 2 plus 2. A ten jeden senzor má být ovšem obyčejný 48MP, který najdeme v těch nejlevnějších telefonech kolem 4000 korun. Jak asi chápete, Renault 7 Lite si asi tento telefon za předpokládných 7500 nemá co vyčítat. Víceméně jde o ten stejný telefon, jenom s větším IPS displejem a horším hlavním foťákem. Ve finále pak ani jeden z výrobců nepotvrdil delší než 2letou podporu Androidu a tím pádem je otázkou, jakého posledního
Androidu se na telefonech vůbec dočkáme. Pokud to budu brát 11 plus 2, na oba telefony dostanete maximálně letošní 13 a tím pádem je to konec. A to je dost smutné, když oba telefony jdou teprve teď do prodeje. To vám musím říct, že než Magic 4 Lite daleko víc mě baví nová koloběžka Honor Choice. Pod tímto názvem sice znáte velmi úspěšná sluchátka, ale zdá se, že Honor si označení Choice vybral pro celou škálu produktů, které nejsou mobilní telefony. Nová koloběžka tak nese kompletní označení Honor Choice P10 a nejvíc asi potěší majitele trošičku robustnějších postav. Má totiž nosnost až 100 kg, což má i klasická koloběžka od Xiaomi, ale na rozdíl od ní má motor pohánějící zadní kolo výkon až neuvěřitelných 720 W. A to se hodí obzvlášť na kopcovitá města, jako je Praha. Zatímco tedy ve Vídni, Kodani a podobných plochých městech vám v pohodě stačí obyčejná 250 W koloběžka, z vlastní zkušenosti musím říct, že po Praze je pro moji váhu maximálně šance vyjet tak z Karláku na Pavlák a hotovo. Takže jediná šance buď zhubnout, a nebo si počkat třeba na Honor Choice P10. Maximální dojezd koloběžky je 35 km a digitální tachometr dokáže roztočit na klasických 25 km za hodinu. Jestli ovšem Honor k nám doveze, není známo, ale kdyby jo, cena 11,5 tisíce na tenhle výkon motoru nevypadá vůbec špatně, co? Celkem zajímavý výhled se tento týden objevil na Bloombergu a dalších médiích ohledně chystaných Apple Watch 8, u kterých už většina uživatelů čeká nějakou sadu zásadnějších vylepšení. Přece jenom loňské sedmičky nějak nezazářily a prakticky šlo o super miniaturní vylepšení šestek. Na vině byla totiž na poslední chvíli zjištěná konstrukční závada a tak musel výrobce hodně na rychlovku šáhnout do šuplíku a vylovit alespoň něco, co by připomínalo aspoň trošičku upgrade. Ve finále se tak pouze o milimetr zvětšil displej a hodinky byly nedostupné dlouhou dobu po svém uvedení. Podle všeho to ovšem nevypadá ani na nějaký extra zázrak letos. Většina z nás asi čeká, že Apple minimálně dožene konkurenci a přidá například monitoring krevního tlaku, ale právě podle Bloombergu výrobce stále pracuje na odstranění spousty problémů a tak bychom se téhle funkce měli dočkat nejdřív za 2 roky. Apple je navíc známý tím, že rád dělá věci po svém, a tak pro ty z vás, kdo očekáváte detailní informace o krevním tlaku, asi budete trošičku zklamaní. Výsledek v podobě konkrétních čísel systolického a diastolického tlaku totiž nedostanete a místo toho by vám údajně mělo dorazit pouze varování, že něco není tak úplně v normálu a že byste měli kontaktovat svého doktora. Víceméně tak Apple nejspíš nechce stresovat uživatelé při krátkodobých anomáliích v krevním tlaku a spíše záměrem sledovat dlouhodobější trendy. Konec konců, já když jsem byl minulý týden doma v karanténě, teprve po týdnu mi přišla zpráva, že bych měl se sebou něco dělat, že moje intenzita ušlých kroků výrazně klesla. Na tlak tím pádem ještě minimálně 2 roky zapomeňte a na měření cukru v krvi se pracuje také, ale to je údajně ještě tak daleko, že termín je prostě v nedohlednu. Letos se tak Apple soustředí pouze na vylepšení aplikace zdraví s ohledem na spánek, fitness, aktivity, meditaci a vylepšení různých ženských speciálních kalendářů a fíčurek, které jsou nám mužům teda zapovězeny. Když bych mohl mluvit za sebe, to, co vidíte tady u mě na ruce, jsou moje neustále vybité Apple Watche. Já bych se rozhodně přimluval alespoň za 3denní výdrž. Teď už ale dejte tomuhle videu like na podporu YouTube algoritmu, zaklapněte notebooky, zavřete počítače, pokud si samozřejmě nechcete pustit další moje video. A jestli ne, tak už to vážně zavřete, užijte si krásné Velikonoce. Díky hroznému za sledování, mějte se a čau u dalšího videa.